Ahoj lidi, tady je Pishinger a vítejte zpět u Kerbal Space Program. Od té doby, co jsem si nainstaloval módy, jsem si chtěl postavit helikoptéru, takže to je ona. Má, řekl bych, takový standardní tělo, možná trošku delší než normálně. Samozřejmě má hlavní rotor a ocasní rotor, který tu má i klapku. A kokpit a tady má dokonce svůj vlastní ovládací systém, není to SAS, ale je to ASAS unit, jak vidíte. Má svoje vlastní kola pro helikoptéru, jsou tady dvoje. Vzadu má klasické kolo, to se používá i na letadla. Prakticky jediné věci, které jsou tu použity a nejsou z módu, jsou tahle ten konstrukční prvek. Potom tohle je nasávač vzduchu, ten je z druhého módu, samozřejmě tady světlo a baterka. Jinak je všechno z toho módu, který obsahuje součástky na letadlo, helikoptéru a taky nějaký vodní letadla. Takže, jak jsem řekl, je to takový standardní konstrukční model, aspoň bych řekl. Můžeme zapnout světla, můžeme je vypnout, ale co je na tom dost zajímavé, můžeme se podívat dovnitř a ovládat věci odtud. Takže tady zapneme modul, tady můžeme zapnout světla, tady jsou brzdy na kola a tady je zatahování a vytahování kol, což vidíte teď. To zatažení je takový trochu divný, je to udělané, že jo, samozřejmě, aby se zatáhli ve vzduchu, ne takhle. A takže znovu vytáhneme. Tak, překrásná helikoptéra, řekli byste si, možná. Ale bohužel, můžeme přidat výkon a stylově to nastartovat odtud. Tohle je prostě to, co se s ní pokaždé stane. Strávil jsem vývojem té helikoptéry spoustu času a nakonec jsem se podíval i na internet a podle návodu, ale podle modelu, který tam měl někdo jiný, jsem udělal tuhletu helikoptéru a bohužel nelítá. Netuším proč, protože je úplně stejná, jako to měl ten jiný člověk a mu lítala krásně. A možná je to tím, že ta jeho verze helikoptéry byla v mnohem starším Kerbal Space programu, takže možná je to z toho důvodu, jestli se nějak časem změnili nějaké letové vlastnosti nebo cokoliv, netuším, ale mě to nelítá. A tohle je druhé letadlo, tam to byla helikoptéra, nevadí, jmenuje se Kingfisher, to je samozřejmě referenc. Jak vidíte, má tady plováky všude, tady dokonce z nich má kola, aby mohlo samozřejmě i rozjet se na runway a slítnout. Tady má stejný nasávač vzduchu jako ten vrtulník, tady má žebřík. Co tu ještě máme? Křídla z módu, všecko je tady z módu. Kromě zase konstrukčních prvků, toto je druhý mod a to je všechno. Tohle je prakticky celý jenom mod. A ještě tyhle ty konstrukční prvky, co podpírají trochu křídla. Takže to je on. Bohužel by se nám tady, myslím, chtěl rozjet. Tak ho tam brzdíme. A má tady spoustu elektřiny, takže jsem na něho přidal nějaký světla. Tohle krásně se dá nasvítit, tohleto letadlo. Taky se můžeme podívat do kokpitu, ale tenhle jsme, myslím, viděli. Ne, neviděli. Tady je fotka nějaké jeho přítelkyně. Come home soon, vrať se domů brzy. A to je asi Louis, a to nepřečtu. Máme tu taky možnost zapínat SAS, vytahovat, zatahovat kola. Tady jsou brzdy, tady je světlo, takže můžeme odbrzdit, můžeme zabrzdit, vypnout světlo, zapnout světlo. A samozřejmě taky můžeme zapnout motor, ale to je jen zapnutý, ještě na něm není přidaný výkon, takže se nic neděje. Odbrzdíme. A co je dost zajímavé, tak tohleto letadlo má dost podobné vlastnosti jako ten Speed, který jsem tu vytvořil. Krásně rychle se zvedne a drží kurz. Víceméně. Jak se to dá, tak bych to řekl. Drží kurz. A podle samozřejmě rychlosti, kterou letí. Když je rychlost nízká, tak začne samozřejmě klesat. Tak, já už jsem vypl motor, protože se chci pokusit o přistání na vodě. A z mého testování jsem zjistil, že ideální rychlost pro to přistání je tak 38 metrů za vteřinu. Víc ne. To se potom letadlo krásně rozpadne na ty základní části. Nezničí se, ale rozpadne se. Což nechceme. Protože bych vám taky rád ukázal, že tohleto letadlo umí i vzlétnout z vody. Což je samozřejmě moc pro tento typ letadla, ale že to tady taky funguje. Tak, pořád letíme moc rychle. Koho dneska máme s sebou? Paget Kermen. Trochu divný jméno, místo P tam být F. Tak by z toho skoro byla nadávka. Tak musíme pomalu klesat, ale přitom si udržovat rychlost. Krásně se blížíme, ani jsme moc daleko neodletěli od břehu. Obvykle bývá mnohem dál. Trochu to zase popustím dolů. To mě docela štve. Vypneme motor a teď letíme moc rychle, musíme zpomalit. Nechci moc nabírat výšku, tak. To je ideálnější rychlost a teď už to asi položíme. Jo, to je ono. Vydává to trochu divný zvuk. Ale co se dá dělat? A dokonce ty plaváky, co tu mám, jsou vlastně takhle, jak to vidíte, posklány z těchto částí. A tyhle ty části jsou dvě. Jedna je dopředu a jedna je dozadu. A ta dozadu tady má dokonce taky malý kormidýlko. Moc vidět to zrovna nejde. Spíš odsud, tady takový šedy. Takže vlastně, když jste v vodě, tak ještě můžete ovládat směr, kudy plujete, což je skvělý. A teď bych rád vyzkoušel s Kermenem se dostat ven. Mám tady žebřík, protože z mých minulých pokusů jsem zjistil, že pokud s ním vylezu a on spadne sem, tak se chová, jako kdyby byl v neustálém pádu, prostě na tom jim leží a hýbe se ze strany na stranu a nic s tím nejde dělat. To jsem nevěděl. Ten žebřík brání Kermenovi, aby vylezl, což mi přijde trochu divný, protože obvykle umí vylízat na obě dvě strany. Možná, že teď to bude lepší, když jsem ho skoval. A ne, to je škoda, tak Kermen se ven nedostane, no. To nevadí. Uděláme nějaký hezký screenshot. Tak, je tam. A ještě, jak jsem slíbil, předvedu, že to umí i vzlétnout. A už je to ve vzduchu. To je rychlovka. To je prostě super letadlo, nechápu. Takový obrovský, má tu určitě nějakou váhu, protože tady vezu dokonce palivo. A přitom... No, spotřebovali jsme nějak, to mě zajímalo na co, protože tenhle motor je na elektřinu. Tady je elektřina. Ta by měla ubývat. Vlastně ne, teď máme vypnutý motor. Ale co spotřebovalo palivo? To je opravdu záhada. Zkusíme přistát z jeho perspektivy. Teoreticky bych si měl držet furt tady na té modré polokouli. A my letíme moc rychle. Ještě bylo dobré, kdyby to někde ukazovalo výšku. Možná, že to někde ukazuje. Já jsem jenom slepej. Aha, to bude možná ono. Teď jsme docela vysoko. Ale je to takový neurčitý. Teď se pomalu blížíme k povrchu. Dokonce je i docela dobrá rychlost. Super pomalá rychlost. Zkusíme to trochu nechat spadnout. Neznělo, jo. Moc dobře. To v skutku nebylo moc dobré. To opravdu ne. No, takže pro příště nepokoušet se přistávat z kokpitu a dělat to normálně. protože teď nám z Kingfishera moc nezbylo, no ale ta hlavní část přežila, Kermenovi se nic nestalo, pošleme pro něho nějaký záchranný tým. Takže to je ode mě všechno, jako obvykle, pokud se vám video líbilo a chcete, abych v tomhle pokračoval, tak mu dejte like, napište komentář a pokud se tak stane, tak se uvidíme příště. Ahoj!